následujícím videu vám ukážeme, jak dosáhnout šarmantního vzhledu a la Leticia Casta, která je nalíčená trendově červeno-oranžovou rtěnkou. Toto líčení se hodí jak na den, tak pro večerní příležitost. Pokud rtěnku aplikujeme pouze konečky prstů, dosáhneme tak jemnějšího vzhledu, na večer aplikujeme rtěnku přímo na rty a nezapomeňme použít konturovací tužku. Pro efekt dokonale vyhlazené pleti použijeme podkladovou bázi Studio Secret, kterou aplikujeme mírným vklepáváním v okolí očí, nosů, středu brady, všude tam, kde chceme pokožku opticky vyhladit. Pro dokonale sjednocenou pleť a dlouhodržící nalíčení použijeme Make-up Infallible, který roztíráme od středu obličeje do ztracena. Partie kolem očí, partie pod očima, vnitřní a vnější koutek oka, kořen nosu projasníme korektorem Infallible a rovněž naneseme malé množství přímo na oční víčka, aby nám stíny déle držely. Celý make-up zlehka přepudrujeme pudrem Too Much. Tímto jsme si vytvořili základ, který nám make-up zafixuje a zbaví pokožku nežádoucího lesku. Dle tvaru obočí dokreslíme vhodný tvar za pomocí štětce a hnědé konturovací tužky nebo jen učešeme. Na celé pohyblivé víčko naneseme světle růžové oční stíny Infallible, které oko projasní a nejlépe se vám budou aplikovat přímo konečky prstů. Pro projasnění očí použijeme ještě světlý béžový stín, který naneseme pod obočí a oko tím otevřeme. Pomocí černé oční tužky nalíčíme horní linku oka, kterou nerozestínováváme, ale necháváme její hrany schválně ostřejší. Od středu oka vedeme linku slabší a směrem k vnějšímu koutku oka linku ve 2/3 mírně zvedáme a zesilujeme. Černou tužkou vykreslíme i horní vnitřní linku oka. Dolní linii oka nelíčíme. V posledním kroku naneseme černou řasenku Million Lashes. Spodní řasy tentokrát nelíčíme nebo je jen jemně pročešeme. Poté nalíčíme horní řasy, které jsou intenzivně černé a proto aplikaci opakujeme dvakrát. Na doladění celého looku použijeme světle růžovou tvářenku, kterou aplikujeme na partie připomínající jablíčko, to je místo, které nám vystoupí při úsměvu. Pro perfektní líčení rtů použijeme konturovací tužku, rty obkreslíme a následně vyplníme trendovo červeno-oranžovou rtěnkou. Pro smyslnější rty můžeme vklepat na střed horního rtu konečky prstů malé množství světlého perleťového stínu a stejně tak ho můžeme aplikovat do středu dolního rtu. Celý look doladíme lakem Color Rich v tělovém odstínu.